máš tady? Nazdar, psychopati. A máme tady takový specifický video, který nevím, jak vůbec dopadne. Protože jsem momentálně v pyžámku. A žena... No, aby si jsme poslali. Je v nějakých nových speciálních šatech. Můžeš se k tomu vyjádřit? No comment radši. To je starý fotr, který jenom leží, nic nedělá. Na, starý, ne fotr, starý psychopat. Kdy teda Rukáč, moment, tady taky chrápe. Musím najít to, lidi. A moje žena. No, ale nemáš nějakou velkou prdel? Nemám. To je teda. Toho. Jako lidi, jako fakt trochu jsem přibral, ale... No, co teď lidi? Schodím. Takže tohleto video, já teda nevím, jestli mám to pyžámko ze sebe, jo, protože Pepa číhá normálně za oknem. Je tam Pepa někde? Jo. A. Počkej, já se smatřit na sebe jako. Tam máš na postel. Ale psychopatický věci chci, ne? Proč mám nějaký takovýhle, vole, věci nosit jako lidský, vole, co to je za nekázeň, vole. Moment, vole. Takže se podívat, co tady. Stvářej tady ty dva. Pepo! Prosím tě, chceš půjčit moje pyžamo na diskotéku? Ty nemáš holinky? Ne. No, vždycky nosíš holinky. Tak hele, máme tady dneska... Jako Aleš, jestli chceš šít, tak dělej. Hele, měsíc. Normálně. Normálně svítí měsíc. Měsíc! Ale to oni mě sabotujou, co sabotujete? Roky, kam pajdáš? A jak to tady s náma chodíte? Roky, kam jdeš? Já nevím, co jako děláš. Můžeš spát? Mě chcete jako jo? Můžeš spát? Mě chcete jo? Ne. No to je hnus. A just půjdu. Já bych tam otravoval. Budu všechny otravovat. Počkej, vole, já vám dám. Takže lidi, moment, sledujte. Co? Počkej! Lidi, sledujte to, ty vole. Je to možný tohle? Co? Co si mám vzít teda na sebe? Trenky, já nemám trenky. Lidi, já nemám trenky. Kde mám vzít trenky? Kdo? Roky, neviděl jsi moje trenky. Bohužel. Já potřebuji si nasypat do sebe nějaký, vole, tablety. Tablety tady mám, sledujte, tablety. Aby mě šlo trošičku přirození, protože už... Víš, Pepo? A, že ti nejde moc taky, víš, už přirození. Obou. Jsme normálně, vole, nám chcípy ptáci. Kdo píše? Co? Anži. Počkej, Roky, vole. Já vím, že mě máš rád, vole, a ty nemůžeš na dýzu. Nemůžeš tam pejsko, nemůžu. Kdo píše? Hovno. Jak to natáčíš? Hovno, jak je hovno? Ona píše lidi hovno, takže vidíte. Ježišmar. Jak se chová ke mně? Sergeju. Co se píše se Sergejem zase? Jedině jak žena mě podvádí. Já jsem si to dneska dozvěděl. Takže teď to tady můžu prostřelit. A normálně mě podvádí. To znamená, že souloží s jinýma. Nejenom s Pepou. Nejenom s Pepou, ale i se Sergejem jsem se teď dozvěděl. A s dalšími, protože já jsem jí blesk. Víš, že jsem tě vlez do Facebooku? Cože? Víš, že jsem tě vlez do Facebooku. Co jsi udělal? Jsem se tě naboural do Facebooku. Fakt, ty to umíš, jo? Jo, a máš tam nějaký, vole, milostný píčoviny. A takže to umíš? Normálně... To úplně čím. Já se tady v Dněpru s tebou rozvedu, já to seru! Já to tady seru, vole! Co tady jako? Abyste nechtěli, vole. Tady ten človíček je jediný na světě, nepřeháně, který mu věřím, on... kokůtkové. Počkej, dám jim se. Nepřeháně. No. Dělám se stroji. Ať se mě vůbec nechce na dýzu, tak prostě kvůli tomhle skrčkovi půjdu. A víc nemusíš. To mě chceš? No nemusíš.
Ale dej mi něco na sebe teda. Ale asi sundám, počkej. A já to nejde, nenatáčím, ona na mě kouká zle, já jsem si sundal kalhoty, ale já vám to samozřejmě nebudu natáčet lidi. Tak, mám trenky někde? Angie? Trenýrky mám? Co? Počkej, tak opím Pepu. Pepo, nešahej mě na přirození, fuj ty vole, to je hnus. Ty vole, tak já bych se oblíkal. Pepa mě tady bytá chytrnici až ty vole tamhle v kvodě. No. Já bych se a kde mám něco teda? Tak Angie, jdeme na přirození. Ne, počkej, nepáš se. Jdeme dobře. Počkej, poběžím, já jdu nahatej. Já jdu nahatej. Takže ne. Počkej, já jdu nahatej. Aleši, co je? No tak Pepa říkal, že mě utečete, tak já půjdu nahatej. Já půjdu nahatej. Ale jestli utečete, tak já jdu nahatej za váma. Oni mě zamkli. Ne, pusťte mě ty vole, já vylezu oknem. Pusťte mě. Já dám stopping a normálně se jdu ustrojit, protože oni jsou úplně šílený. Takže lidi, normálně mě zamkli, nechtějí mě pustit ven, jo. Pusťte mě ty vole. Dělej. Já tady nachčiju všude do pokoje na seru, ale jestli mě pustíte. Tady je síť. Pusťte mě. Čekej, vole. Vole. Hele, já to prořešu tady, vylezu, ven. Vylezám se. Ne, hovno, vole. Ne, tak si nežíš oblíkej na... Už jsem, vole, podívej, já se vezmu triko a jdu. To ne, předvádně se zasnul. Natáčím. Natáčíš. Ne. Natáčím. Jsou dobrý. To natáčím. Nenatáčím. Já to poznám. Tak co? Jaký kalhoty? Hrozný, vole, já musím tady normálně. Předváníš ty. Ne, dej mi. A pásek? Máš pásek? Kalhoty kde máš? Kalhoty mám, no, ale. Teď já jsem ti udělal utajený záběr, já bohužel mě vymákl, ale. Co? Ne! A ne. Tady já. Tady má. No. Ty mě všechno normálně... No tak já nepůjdu, když nejsou boty. Tak já nejdu, Pepo, když nejsou boty. A kam jsi to dál? Pak já jsem to někam dál. A tohle je co? To jsou Adidas. To jsou tvoje. A nechci dámský. Adidas. Hele, nezapomněl jsi jenom krýně. No možná jo. A my jsou špinavý. No tak co mám dělat, jako jsou špinavý? To si umej. To seru, a tam bude tmá, ne? Co? No jsou špinavý, a co jako? Natáčíš. Ne, to mám jenom puštěný. To špinavý jenom kecáš. Najsou, na to jebejte. Na to jebej. Počkej, a kde mám ještě? Natáčíš, já jdu pryč. Takže teď, už jsem nachystaný. Tak, hele! Kabelku mám. Jak jsem si vzal sejra, Pepo. Budeš taky chtít vzít sejra? Nechci vzít sejra. Co budeš hrát? Nevím. Ale necháme tady dosvící, no, Rokáčovi. Ne, spát. Bude spát? Hele, co tady berete? Zamkni. To něco ne. Vole, a co jako? Já nemám tolik rukou jako ty, Pepo. To mám taky. Co? Tady ne, ty. No, teď to neunesu jako, vyser se na ně. Já to pak vemu ráno. V klidu zase. Co? No, nějaký hrníčky mě tady jako vůbec. Co jako? Tak, a Pepo, budem chlastat? Pepino, budem chlastat? Anži, užijedem si trošku dneska. Jo. Jo? Jo. Jo? Pepo, já si chci s tebou ožrat. Kamaráde, můžu se s tebou dneska ožrat? Tak nevěřím, že budeš. Proč? Budeme normálně dělat brikule? Tady pod Dněpru. Musíme jít pěšky. Co? Musíme jít pěšky. No tak půjdeme pojít, když to tady je kousíček, ne? Co? Já nevím, jak daleko to je. No ale kolik? 300 metrů jsem to tam viděl. No to není 300, tak no, tak. No tak, kdybychom šli 10 minut, Pepo. Zvládneš to? Dojdeš to? Ne. Proč? Máš něco s nohama?
dokonce. Aaaa! Piči boha, co to je tady, kurva? Ty vole, dva schody, jebat to. Piči, on si má zlámal hnátu. Do hajzlu s tím. Kurva! Sranej schod. Halo, halo. Budete ještě zpívat pěsně? Ne, já v Čechách numero uno zpívám, fajno zpívám. Čech Republika, Psychopat a tam zpívám a i na kytáru hraju. Tak. Tak, možno zavtra vám pokažu. Jdeme na disco. Takže, vole, lidi, bohužel, přišli o show přiletskou, když jsem chtěl ukázat. Jak to tady prostě umím rozpalit. Co? Moment. Zase tady jsou sami obrubáky lidi. To je tady tma jak v prdeli normálně, já se o to vyseru. No jo, když máš ty černý brýle. No a to jsou psychopatický, přes ně normálně vidět. Tak, pováčeně. Tak, je dobrý, že jsme odešli, ještě jsme nezaplatili hotel. Pepo, tak jedem. Ty jsi teda změnil auto a vzal jsi X5. Ne, počkej, ty máš furt to stejný, Porsche? Ten okay. Ne, tak budeme chlastat s Pepou. Já se chci s Pepou ožrat, Pepo, co, pojď. Budeš pít, jo? No s Pepou chci, s Pepou, ale. Ale teď to auto tam můžem nechat jít pěšky. Kdo vychlastá víc vodky? Já jsem. Kdo vychlastá víc vodky, Pepo? Já nemůžu pít. No, tak jsi posránek, vole, klasicky. A ty budeš pít? Zase jsi pokaděnec, vole, Pepa. A proč bych jako nepil, jsi na dovolený, co? Ale já si s Pepou, jedině s Pepou. Keca. Co jako keca? A tak můžem to auto nechat tam, viď? Jo, Pepo, můžem to auto nechat tam, ne, jako, co? Ne, ale budeš mít třeba náladu, ještě ne. A třeba přijde, víš? Co? Ta nálada přijde. Už cítím, že nebudu. Cítíš to jako nějak? Já když mám náladu, ne, když nemám, tak nebudu. Ale Pepo, já mám s tebou dneska náladu pít. No já ne. Máš smůlu. A když má psychopat s tou náladu? Může mít jako. Ale Anži má náladu dneska pít. Co? Ale nechtě bejt, jo? Ale Pepo, tak máme jednou dovolenou. Starý, spolu, dá se říct, že hele, dá se říct, hele, že jsi... Hele. Co to je tady? Tady nějaký. Milicia? Jdeš pojít ty značky. Aha. To jsou zase nějaký Porsche. Porsche? Jak tady jsou furt nějaký mafiózové. Ale, co? Pepo. Kočanda, no. Ale smála se na tebe, Pepo. Trošičku mi se zdálo. Hodně dobrá. Jo. Jinak včera... Ale ty bodyguardy asi na motorce. Jo. No, jinak včera tady bylo asi čtyři... Hele, včera tady byly čtyři jeepy. No. A všichni měli stejné značky. 0001. A všude bodyguardy, jde mě v lesi do pokoje, já jsem se musela zamknout. Sračka. Jo, a mě říkal s Rokinem, kam kurá jdeš se sabákom? Já říkám, do svýho hotelu, ne? Takže, vole, to tady nějak rozbalovali, nevím, co tady bylo za... A to říkal, právě, že tady, jako to je rozvášený, když jsem chodil... Lidi, teď, pokud někdo má problém, že... Známe jako... Točím nějaký video. Tak to je váš problém, a ne můj. Ještě jmenoval nějaký hotel. Mám to úplně klasicky, lidi, i tak jde. No, jasný. Takže teď jdeme do té čápočky, červený. Kam jedem? Jak se to jmenuje? Pepo, pojď tam udělat bordel dneska, kurva. Bartolomej. Vy jste mi vytáhli. Bartolomej, ne? Bartolomej. Uděláme tam bordel, Pepo, rozbijem to tady na sračku. No. Co? Nás se nikdo nezná, co? Jako tečem do prdele. Jo, až tě tam zavřou, tak jako ne. No, tak... Nebo by to poprvé ani naposled. A je to tady lidi, přežijme. Počkej, já si tady... Jo vole, ty se zase budou tady mrcat, že to natáčím, tak to budu muset skrajit. Je to bazár, auto. Co, tady jsou? Bazáry. Perkingos? Ne. Asi, nebude to tam? Ale jeď, za modrýma světlama, Pepo. No, co jako? A je to tady, už to vidím, svítí to žlutě, Pepo, to je zajímavý docela, jakože to svítí žlutě. Tam je nějaká pyramidka. Ale Sergej říká, že to je takový lepší, tam jdeme, já jsem říkal třeba nikam jinam, on žene.
Tak uvidíme, co tady je jako lepší. Co? Je dobré jako... Ale oni mě normálně nechtěli moc věřit, se mě zdálo, že jsem vynikající zpěvák v České republice. To je jako... Byli nějaký vyhlasovači, ale... No, co jako s nima? Ale já mám, vole, Pepu. Takže no. Co? Tak to trošku šmrcní, co to je za auto? Ale má to zase... Nějaký paňanky pro Pepku? Jo, Pepa je takzvaně na paňanky. Už to natáčí? Ne, já to netočím, to já teď mám stoplý a jenom si to připravuju, že jo. Že nevím, jak to tam bude jako ve mně vyhladat. Jestli nebudou na nějak nasraný, vole. Jsme připravili každé 300. Máš peníze? 300, vole! A máš peníze? Nemám nic. 300 hrivňů, jo? 300. No zase jako nekradu, jako co? A co v tom bude? Já nevím. Aspoň dvě děvky, Pepo, ne? Za 300. Ale tady jsou nějaký teď kočandy, jo. A ty tady rozjíždějí, vole, u Porscheho. Ale jestli tam tady ještě bude už teda někdo v tady tu hodinu. Vysledujte. Ale to svítí jako záhadně. Ale já to je malinko utajím. Oni tady budou chtít nás šasovat, jo? Nebo co? No tak já tu se jako držím, to jako. Mně potom. Mně potom klasický, že jo? Klasičá já. Pepo, co? Jsem gadačí. Podívej, jestli tam někdo je tady. Tady máš už. Zákaz na dveřích, vole. Jestli tam někdo je už. Co to je? Jo, jo. Takže lidi, máte tady zákaz, takže já tam teda stopnu a hodíme dál.